Jak zachovat udržitelnou budoucnost? Super! Mám nějaké nápady, které by mohly pomoci. Mohla by to být auta na elektrickou energii nebo taky letadla, protože ta nevytváří žádný kouř a nezvětšují globální oteplení. Nebo používat molekulární rozložení, po kterém by zmizely z oceánu všechny odpadky. Dnes se tiskne všechno. Ale tisknout by se mělo jenom to, co je hodnotné. A vše ostatní stačí mít v elektronické formě a tím zachováme lesy.